Ahoj, zdravím vás, Gruz, venči bratrs, u našeho dílu FIFA 22 Ultimate Team našich úžasných draftů, kde se dneska pokusíme poskládat Team of the Year draft borci. Jakákoliv Team of the Year karta dneska bude mít naprostou přednost a musí jít prostě do manšaftu. Všechny vás tady zdravím, dej 2000 lajků, napiš do komentářů, jsou špatný, zdravím tě, Gruz, venči bratrs. A budu se těšit, když dojdeš na trovou, kámo, na nějaký streameček, streamujeme docela pravidelně, odkaz máš po popisku video. Na každém streamu je soutěž o 1050 FIFA pointů, skoro na každém, tak určitě dojdi a můžeš ještě vyhrát FIFA pointy. Hoši, nebudem zdržovat, drafty jsem nehrál už nějakou dobu, kámo, jsem momentálně docela bez formy, kámo, ve víkendu jsem dal tak 5 vinů, bráško, ale máme žeton do draftu, borci, a víte, co je žeton do draftu? Žeton do draftu je to nejzásadnější, co ve FIFA můžeš reálně mít, takže zaplatíme žetonem do draftu a vybereme nějakou krásnou formaci. Máme tady 4-3-2-1, kámo, 4-3-3 obrana, 4-4-2 rovné řady, 4-1-2-1-2, OK, já vezmu 4-4-2 rovné řady, že je to docela metaformace, to tak vyzkoušíme, máme tam LZ-ka, PZ-ka, tak uvidíme, hej, a víte, co je nejhorší, borci, že už zase nepadají ty ikony, jak padaly předtím, borci, zase ty drafty jsou úplně dodrbané a ikony nepadají, ale padají tady nové karty, jakože jiné než předtím, je tady například třeba Kylian Mbappé v EF-ku, takže berem Kyliana Mbappého s ním jsem, já jsem v této FIFA snad ještě ani v draftu nehrál s Mbappém, popravdě, takže jsem na to poměrně zvědavý. Vezmem Hwang He Chana, výborně, on je kámo z BPL, takže aspoň něco, jak víte, hej, reálně více ti vyplatí normálně si poskladat s tým zakojně, než hrát ty drafty, mně přijde poslední dobou, protože toto vezme mladíčkého Španěla Fabregase, já jsem měl za to, že on už ani nehraje, kámo, ale jak vidím, tak ještě hraje. OK, Jorginho, borci, říkal jsem, že Team of the Year má vždycky přednost, takže OK, máme Jorginha v manšaftu. Pojďme dál, nějakou ikonku, ať to tam hodí, bráško, nebo už jsme zase bez ikonek. Riyad Mahrez, OK, s Mahrezem já budu spokojený, on je 5 star skiller, takže naprostá spokojenost tady. Přesně tak, 5 star skiller, Riyad Mahrez, on kličku úplně neuvěřitelně na míči a to přesně chcem. A máme tady, koho tu máme, Taylor, kámo, vezmeme, nebo Peraut, kámo, Peron, se čítá asi Peron nebo nějak, tak OK, sice absolutně bez linku, ale nevadí, bráško. Ezočka, Ruben Diaz, neuvěřitelné, OK, máme dvě toty karty, takže jsem naprosto spokojený. Ještě bych to chtěl nějakou toty kartu do útoku a byl bych úplně naprosto spokojený. Vezmeme tady, bráško, Gabriel. Kdyby jsme vzali Gabriela, pomůže nám to nijak, nepomůže. On je Španěl, bráško, podívej, vezmeme to takto, toto prohodíme takto, výborně. POčko potřebujeme, kámo, z BPL, nutně BPL, ano, Joao Cancelo, kámo, Joao Cancelo, krásné linky tady rozdá, výborně. Máme Rubena, kámo, na Fulham, což je naprosto skvělé. Vezmeme Ter Stegena, uvidíme, jak nám to tady se namixuje. Druhého golmana vezmeme, kámo, Forstera, protože potřebujeme někoho z BPL pro jistotu, kdyby náhodou. Eločko, kámo, Eločko, já bych potřeboval buď francouzskou ligu, anebo někoho ze Španělska, ale bohužel. Oh, počkej, on je Španěl, aspoň Regulion. OK, tak ho dáme tady. OK, aspoň nějaká chem na 7 chem, docela dobrý hráč, jo. Takže spokojenost a Kuna, výborně. Ještě nějakou ikonku místo Fabregase, ještě nějaké Team of the Year. Kevin De Bruyne. OK, Kevin De Bruyne, bráško. Sice mi ho tu nelinknem, což je škoda, bráško, což je velká škoda, zatím ho necháme teda na lavce. Když tak budeme střídat, kámo, Fristo. Fris Pereira, to je skoro jako Fris Torreira, kámo. Vezmeme Pereiru, bráško, pojď si se, nemáme šanci ho tam linknout. Team of the Year, Leo Messi, borci! Team of the Year, Leo Messi! Team of the Year, Leo Jezevec, kde jsi? No pojď, nazdar! To, tak to mění, kámo, hit parádu tato. Tož toto mění žebříček hit parády, kámo, máme 3 Team of the Year karty, což je neuvěřitelné. Jak to vezmeme dál? Sterling, Grealish, kámo, Bernardo Silva, nechcem nikoho. Roberto Firmino, dáme ho zatím na hrot, ne, to nám nijak nepomůže tady, OK, tak bude na lavce, nevadí, no, pojďme dál. Dukure, tak nic, ikonu, já bych potřeboval strašně moc ikonu, kámo, Salahinho, OK. Tak zasahlem naprostá spokojenost tady napravo, nazdár, Mohamed Salah, neuvěřitelné. Je aspoň jednu ikonku, neříkej, že už ikony vůbec nepadají. Danjuma, kámo, Guardiol, Claude Maurice, vezmeme pana Claude Maurice, nevím, jak se čte, bračku, vůbec nevím, jak se čte, dáme ho aspoň tady, výborně. Nějaká chem tu, já prosím, aspoň jednu ikonku tady, OK, ikonka nebude, vezmeme Diego Jotu, dobře, hoši, ten tým vypadá dobře, každopádně, pak in-game budeme střídat. A bude Messi hrát na hrotu tady. Borci, tady bude hrát Leo Messi. Moc se na to těším, akorát budeme střídat až in-game, protože teď ho tam úplně nelinknem, tak jak bych si představoval. Takže zatím to necháme tak. OK, borci, takže máme fakt krásný tým, máme 3 Team of the Year karty.
A tou je Jorginho, který je naprosto neuvěřitelný. Kam podívejte na ty statistiky, to je labužo normálně. Pak máme kámo Rubena Diase, který je taky naprosto výborný. A hlavně vyzkoušíme si zápas s Lionelem Messim Team of the Year. Hej, těším se jak malý klučina, co se z tohoto vyklube, kámo. Fakt se těším. Tak jdeme na to. První kolo našeho úžasného krásného draftu. Hlavně, jakmile začne hra, Firmino jde pryč a Team of the Year Lionel Messi jde in game, kámo, pojďme na to. Takže jdeme. Oh, týpek má Peleo, ale týpek má cheap team. Ta obrana, kámo, tam je Joe Gomez a nikdo. Hej, těším se. OK, první co? Hej, mu nepadlo ani jedna Team of the Year karta a my máme tři bráško, a to ještě neviděl našeho Lionela Messiho, kámo, který je úplně z jiné dimenze. Fakt se těším. Ten mě tak smooth dribbling, kámo. OK, každopádně těším se na Jorginho. OK, pane Frelo, pojď na to, kámo. Jorginho, neuvěřitelně. Jakou mi rozdat balon? No, tak Mbappé to sežral tu přihrávku, ale nevadí. OK, pojďme, kámo. Kylian Mbappé, vole, docela dobrá karta. Zkusíme takto technicky na zadní. Oh, ale Areola vylezl, kámo, z kysně. Pěkně, Jorginho, neuvěřitelně. Podívej, nahoře si nabíhá, kámo, ten Martin Neymaros, výborně. Martin Neymaros, kámo, dáme pod sebe, to je Kylian Mbappé, kámo, dáme za sebe a Kylian Mbappé, jaj. Škoda tady, OK, máme zase Neymara, takže to zadujeme se krem, zvodí vrátkou, dáme ho v pastě, dáme ho v pastě, Neymar boom. Nazar, neuvěřitelné točko, milky tady máme. Zavoláme si někoho nakrátko, výborně, zavoláme si nakrátko, přiběhne kámo Mbappé, Orno, výborně, Mbappéčko dáš tady, výborně, Jorginho, longshoty Jorginha. No ale dobré, kámo, dobré. OK, Leo Messi, už je první dotek Leo, Messi ho s míčem, výborně Leo Messi, kámo, leží tím baterii. Škoda, že to nemá tady nalevačku. Tyjo, nevadí, šajtličkou to se snažil prostřelit tu obranu. A to je střelí, kámo, Peleho nedožen. Ruben Díaz. Ter Stegen! What the fuck? Ter Stegenátor, neuvěřitelný. Kámo, to Ter Stegen, naprosto neuvěřitelný zákrok toto. Hej, kámo, ten Ruben Díaz mi nepřijde, kámo, že je úplně nějak jako OP. Přijde mě takový neohrabaný, i když je to jeho Team of the Year karta, kámo, nevím, možná mě to jenom přijde, bráško. Možná je to tím, že nejsem úplně výborným hráčem. Ty vole, kdyby dal gola ze škorpionky, ty vole, tak bych si docela stydil reálně. Leo Messi, kámo. Lol, kámo, ale neuvěřitelně to vypálil. Jorginho. Meso. Technicky. Já. On jakýkoliv má break, kámo, tak můj obránci vůbec neví, co mají dělat. Podívej, bráško. On jakože na ty breaky úplně probíhá, jak chce, kámo. Reálně fakt jak chce. Pele, vole, no to je vříti, vole, nevypadnem v prvním kole. Ruben, já jsem čekal, že Ruben Díaz to bude trošku betonovat, takové jako druhé zrození Varana, ale on hovno. Neuvěřitelný Kylian Mbappé. Hoši, já se obávám, že toto je můj první gól ve FIFA 22 s Kylianem Mbappém a je to až na konci ledna, borci. On v draftu prakticky vůbec nepadal a toto je snad první příležitost, když jsem si mohl fakt zahrát s Mbappém, jako. Jdi do prdele, kámo. Hej, stojíte u něho dva beci. Hej, dva obránci u něho stojí, kámo, u toho Ronalda. Dva obránci, to je obyčejný Ronaldo, ne toto. To je obyčejný Ronaldo, kámo. A Team of the Year Ruben Díaz si s ním nedokáže poradit. Jo. Yeah. Druhý poločas. Hej, nevím, co mám udělat. Ta obrana a střed zálohy je úplně vyčváchaný, kámo. Ty mají nakoupené, bráško, ty mají nakoupené. Hej, tak ale Ruben Díaz, ten je hotový, hoši. Ten normálně hotový, ten Ruben Díaz, kámo. Neviděl jsem horšího beka. Pěček si kombinuje, vy na to čumíte, jak on kombinuje tady akorát. Hej, tak ale vemte mu ten balón. Ne, my ten balón nevezmeme, bráško, ani hovno. My se díváme, jak týpeček si mění směry, podívej. Týpeček si mění směry, jak chce, kámo, můžeš mě Team of the Year obránci, jak chceš, podívej. On sprintuje, bráško, borec jenom sprintuje. Hotovo, normálně, to je hotovo tady tento tým, normálně, hej. Messi, krásné, kámo, to je kombinace Barca 2-14. Messi, jak si nabíhali, krása, nádhera. Hej. Co se děláš, prdel, normálně? Však, kámo, ty ten balon máš pod nohama! Proč ho nepřebereš při té obraném zákroku? Se na ten gol vždycky tak nadřu, vole, a on dá nějako random průchod, vole.
random, podívej, jak mu to prochází mezi mýma hráčema, mezi nohama. Já se tak debilně vymlouvám, borci, ale toto je takový zápas, vole, že ti moji hráči schválně nic nevystíhnou, všechno se odráží k němu. Ty zpomalíš, kámo, tak si děláš normálně srandu. Já ten balón mám na nohách, kámo, já ten balón mám na nohách, ale ne, já kliknu na zákrok, oni ho schválně mysnou, kámo, oni ten zákrok schválně mysnou, kámo, tož toto je záloha zas nikde, podívej. Jo, zase úplně volný, kámo, úplně volný dá mezi. Tak tento zápas je úplně zničil po psychické stránce, hej. Zase úplně do volných prostorů bude zdávat ty pasy, kámo. Podívej, obrana na spodní léně, hej, tam nikdo není na té spodní léně, chápete to? Já mám na krajních obráncích zůstavím útočení vzadu. Hej, fakt, fakt tento zápas mě neuvěřitelně naštval, bráško. Neuvěřitelně naštval. Hoši, doufám, že se vám toto video líbil. Pokud ano, lajku, sdílej, odebíry, napiš do komentu, jste špatný, zradit, děkuju zvenče, bratr. Hoši, mějte se krásně, ahoj. Fakt mě to sere tento zápas, fakt mě sere. Čau.